Tak jsem četl na těch internetech, že jsou lidi, jo, který po koupeli nebo po sprchování používají několik osušek. Jakože na tělo, na vlasy, na ksicht, na prdel, nebo já nevím na co ještě. Ty vole, proč? Tak snad, když se pořádně umeju, tak ta voda, kterou ze sebe osušuju, je všude stejná, stejně čistá a nepotřebuju na to 4 osušky. Ledaže jsem dobytek a neumím se pořádně umýt, anebo že si k Vánocům dávají pravidelně vzájemně osušky a pádem tím pak neví, co s nimi. Nevím.